Samozřejmě se to hodnotí pozitivně, protože jsme dneska zvládli velice důležitý utkání. Myslím, že jsme do toho zápasu velice dobře vstoupili, že prvních 25 minut jsme byli jednoznačně lepší, pramenil prostě ten gol, který jsme po té chybě, kterou Teplice udělali, dokázali jsme ji využít, pak jsme tam měli i další možnosti, hlavně ta šance Vaška Pilaře volala po gólu. Teplice potom tu hru zjednodušili, dostávali se tam těma dlouhýma míčema do těch dvou útočníků, který musím říct, že mají neskutečnou kvalitu, a tím nás dostali trošku pod tlak. Druhý poločas si myslím, že to bylo o dobývání prostě Teplic, ale my jsme dneska směrem dozadu podali skvělej výkon a myslím si, že to nám dneska přineslo 3 body, že Teplice určitě tam nějakou převahu měli, ale ta obrana dneska, nebo ten tým směrem do té obrany a hlavně v bráně Zadry dneska podali nadstandardní výkon, a to nás dneska dovedlo ke 3 bodům a moc si jich cením. Chtěl bych těm hráčům vyseknout poklonu a poděkovat fanouškům, kteří dneska přijeli, že byli opravdu skvělí a hrozně tomu pomohli. Díky za zhodnocení, prostor pro vaše otázky. Vítku. Díky. Dobrý den. Vy máte jako dobrou formu, ale zároveň nemáte úplně jednoduchý los, tak brali jste to tak, že tady opravdu jako musíte, že to je skoro jako zápas, který musíte vyhrát, že remíza třeba nestačí? Já to řeknu úplně na rovinu. My jsme se s hráčima dneska bavili na té přípravě a ta motivace byla jasná. My vůbec neřešíme, jaký je los nebo něco, prostě řešíme věci, které můžeme ovlivnit. A ovlivnit jsme dneska mohli to utkání a to se nám prostě dneska povedlo. Já jsem za to rád, bylo to důležitý zápas a teď nás čeká další utkání příští týden. My se musíme zase co nejlíp připravit a uvidíme potom po té základní části, kam nás to vyhodí. Ta tabulka je hodně vyrovnaná, ve hře prostě 9 bodů a my se musíme na každý to utkání co nejlíp připravit, že toto je věc, kterou my můžeme ovlivnit. Když se na to můžu navázat jenom, co tady tomu ale říkáte, že jste se posunuli na 9. místo aktuální? Tak těší mě to hrozně moc, hlavně jsem rád za ty kluky, protože musím říct, že co jsme přišli k tomu týmu a celý ten realizák, ty lidi kolem prostě makají a tohle to je prostě taková ta odměna. Já doufám, že tam vydržíme prostě co nejdýl a určitě ty hráči si to zaslouží, protože musím říct, že v tom tréninku prostě pracují i v těch zápasech, opravdu odvádí maximum a já věřím prostě, že nám to vydrží a že prostě ty 3 zápasy zbývající zvládneme a že to bude zase úspěšná sezona pro ten Hradec. Díky. Nějaké další dotazy? Dobrý den, Daniel Dolejší, Jungle Magazine. Já se chci zeptat, mně přišlo od začátku zápasu, že jste byli hodně aktivní, že jste vysoko presovali. Šli jste do toho zápasu s tím, že třeba tohle by mohlo na Teplice platit, že budete rychle dostupovat? Tak souhlasím, my jsme ten záměr měli, že jsme chtěli jít z toho aktivního prostě bloku a dostávat ty stopery pod tlak, tak aby neměli čas na tu rozehrávku. My jsme věděli, že tam půjdou těma dlouhýma míčema na ty 2 útočníky, které musím říct, jsou opravdu skvělý, ale ten záměr to byl, myslím si, že se nám to dařilo, ale hlavně prvních 25 minut jsme byli velice dobrý na míči, bych řekl. A to si myslím, že bylo pro nás důležitý. Samozřejmě potom za stavu 1-0 Teplice neměli co ztratit, my jsme tam už pak měli ty ztráty, už jsme tolik silní na míči nebyli, už prostě jsme tu hru tolik nekontrolovali, ale jak říkám, někdy prostě jakýto zápasy jsou, že i k tomu vítězství dojdete tím, že prostě tomu to zahraje skvěle do té defenzivy, a to bylo dneska. No, na to jsem se chtěl ještě doptat, že samozřejmě je to pozitivní, vyhráli jste 1-0 a měli jste jednu střelu na bránu, což byla právě ta Vašulína, takže i takový body berete, předpokládám, zvenku. Tak bereme, no, tak prostě tak to je, někdy to tak prostě bývá, to musím říct, že je. A jak říkám, dneska my jsme ten gol dali, využili jsme chyby Teplic, došli jsme do vedení a tomu z toho do té defenzivy pak odvedlo takový výkon, že si dneska tady vezeme 3 body. Moc jich ceníme, protože víme, že Teplice mají prostě velice dobrý mužstvo, předvádí velice, velice dobrý fotbal, takže těch bodů si strašně moc ceníme. Díky. Ještě nějaké dotazy? Pokud žádné nejsou, tak poděkuji trenérovi, poděkuji vám a mějte se pěkně. Naschledanou. A někomu mějte se hezky.